Tak, dobré ráno. Dneska si společně povíme o metabolické dráze, která se jmenuje Krebsův cyklus. A Krebsův cyklus tvoří svého druhu takové jako centrum metabolismu. Jak už jsme si trochu říkali v té přednášce o vzniku metabolismu, tak podle některých hypotéz to byla vůbec první dráha, první metabolická dráha, která vznikla v té historii vzniku života. Jestli to tak bylo nebo nebylo, nevíme, ale je to jeden z důvodů, proč Krebsův cyklus nebo minimálně nějakou jeho formu nacházíme v naprosté většině všech organismů, které na Zemi existují. Já jsem tehdy v té přednášce říkal, že pravděpodobně ten Krebsův cyklus běžel opačným směrem, než jak běží dneska třeba v našich buňkách. A dodnes existují, byly potom posléze objeveny bakterie, které používají tady ten reduktivní Krebsův cyklus k tomu, aby fixovali oxid uhličitý. Takže to extrémně rozšířená metabolická dráha. V našich buňkách má centrální pozici zejména v tom, že do ní vstupují výstupy mnoha jiných metabolických drah a naopak z něho vystupují začátky nějakých zase jiných metabolických drah. Takže je to svého druhu takový jako metabolický hub, ve kterém se zbíhá spousta různých jiných částí metabolismu. Takže to je ten důvod, proč Krebsův cyklus má takovou jako centrální roli. A z nějakého důvodu si tak jako vysloužil nějaký jako strach nebo obavu nebo nějakou jako mytičnost toho, že to je strašně složitá metabolická dráha. Já myslím, že to vůbec není složitá metabolická dráha. Je to dráha, která chemicky se tam neděje nic zajímavého. Je tam nějakých pár oxidací, některé vedou k dekarboxylaci, adice vody, aldolová nějaká reakce. Nic jako exotického, to pak uvidíme metabolické dráhy, které mají mnohem exotičtější jako chemické reakce. Takže doufám, že po té dnešní přednášce bude všem jasné, že to je v podstatě velmi jednoduchá metabolická dráha, kde se nic moc zajímavého neděje. Předtím, než se pustíme do těch jednotlivých kroků, které patří do Krebsova cyklu, možná stojí za to říct, že i když se to jmenuje cyklus a budeme si ho tak trošku popisovat jako nějaký cyklus, tak to vůbec neznamená, že v každé situaci a v každé buňce ten Krebsův cyklus poběží jako cyklus. Uvidíme, já to budu vždycky říkat u těch jednotlivých částí, velmi často se stává i v našich buňkách, natož tak v nějakých jako jiných organismech, že běží jenom část toho, čemu říkáme Krebsův cyklus. Prostě vstoupí nějaký intermediát někde v půlce a vystoupí v další třetině a vůbec jako není potřeba, aby ten cyklus běžel celý. Dokonce, což uvidíme i dneska, i v našich některých buňkách může ten Krebsův cyklus částečně běžet opačným směrem. Jo, ne, že by běžel úplně kompletně, tak jako v těch některých bakteriích a na začátku života, že by fixoval oxid uhličitý, to úplně ne, v našich buňkách teda ne. Ale může běžet opačným směrem. Takže lepší možná, než si představovat ten cyklus, což je zase nějaký jako výsledek historického vývoje, kde prostě Hans Krebs, když v té době všichni se snažili přijít na to, jak ten metabolismus vlastně glukózy pokračuje, vzpomeňte si, jak jsme si o tom říkali, a Albert Szent-György, který pak dostal Nobelovu cenu za objev vitaminu C, tak měl nějakou představu, která se ukázala být špatná nebo nevysvětlitelná experimentálními výsledky. No a Krebs velice, velice, velice chytrými metodami vytvořil teda ten cyklus a řekl, mám řešení, jak to celý funguje, běží to v cyklu. Jo? A od té doby se teda říká ten cyklus a učí se pořád jako ve stejném směru a ve stejném pořadí, protože jako se vžila ta představa, že prostě takhle to jako má být. Jo? Tak já se teďka snažím to a ještě se budu snažit během té přednášky trošku rozbít. Je to velice jako modulární věc, která může běžet jenom částečně, říkám částečně třeba i obráceně, jo? Může teoreticky, nebo ne, i prakticky, může běžet opravdu jako celý ten cyklus, ale vůbec to není jediný mód, ve kterým ta metabolická dráha existuje. Říká se tomu Krebsův cyklus podle Hanse Krebse, ale velmi často, zejména v anglosaské literatuře, to najdeme označené jako cyklus trikarboxylových kyselin, neboli TCA cycle, tricarboxylic acid cycle, což je mnohem častější označení v té anglosaské literatuře, tam se tomu Krebsův cyklus zase tolik jako neříká. Případně se tomu teda říká cyklus kyseliny citronové, citrátový cyklus. To všechno jsou názvy pro tu stejnou věc. To
to, co potenciálně možná taky přispívá k té pověsti Krebsova cyklu jako velice složité metabolické dráhy, je to, že tam je docela hodně nějakých jako intermediátů, které vypadají všechny tak trošku jako podobně, tak a mají názvy podivné a jsou tam enzymy, které se nemenují třeba vždycky úplně logicky, tak možná to k tomu přispívá, ale snad dneska, když si to řekneme krok po kroku, tak bude jasnější, že to vlastně, že vlastně jako o nic nejde, že to vůbec není složitá dráha. Tak jo. Všechny reakce v Krebsově cyklu nebo Krebsova cyklu, probíhají v matrix mitochondrie. Jo? Takže celá tady tahleta, všechny části tady toho cyklu nebo metabolické dráhy probíhají v matrix mitochondrie. Čili cokoliv, co má přijít nebo odejít, tak musí vycestovat, buď teda přichází z jiné metabolické dráhy, která je v matrix, anebo musí být transportováno přes vnitřní mitochondriální membránu. Takže celou dobu jsme v matrix mitochondrie. No a protože mi přijde užitečné trošku jako rozhodit ty tradiční představy, tak začneme od té části Krebsova cyklu, o které jsme mluvili už včera. A teprve z něho postavíme ten zbytek. Včera jsme mluvili o jednom enzymu Krebsova cyklu, který je zároveň součástí, nebo který se napojuje na dýchací řetězec, a to je enzym. Succinát dehydrogenáza a taky mu někdy se říká komplex 2, ale to si myslím, že je spíš matoucí, než že by to jako něco osvětlovalo. Jo? Komplex 2 dýchacího řetězce, ale je to succinát dehydrogenáza. A ta succinát dehydrogenáza je umístěna kde? Ve vnitřní mitochondriální membráně. Ne na ní, ale v ní. Je to transmembránový protein. Takže je ve vnitřní mitochondriální membráně. Ta reakce, kterou katalyzuje, je teda oxidace succinátu, za chvilku se to nakreslíme, oxidace succinátu, to je vlastně trochu se snažím, jakože to je opakování do včerejška, oxidace succinátu a zároveň redukce, ty elektrony musí někam jít a kam jdou ty elektrony? Ne, fumarát je ten produkt, který vznikne, jasně, ale ty elektrony jdou na koenzym Q, na ubichinon. Jo? Succinát, vezmou se dva elektrony a přenesou se na ubichinon. Bezva. Tak jo. Membrána, succinát dehydrogenáza a ta přeměňuje succinát kyselinu jantarovou na fumarát. Překreslím, aby to bylo úplně jasné. Na fumarát, který vypadá takhle. Ty dva elektrony, které jsou odebrány z toho succinátu, jsou přeneseny na koenzym Q a z toho koenzymu Q potom na z koenzymu Q elektrony jdou na komplex 3 a tak dál. Jo? Takže do dýchacího řetězce. Potom na kyslík posléze. Jo? Tohle už jsme si v podstatě, byť trošičku jako rychleji, ale řekli včera. Tak jo, to je jedna z reakcí Krebsova cyklu. Jo? A dodává ty svoje elektrony do dýchacího řetězce. Bezva. Enzym se jmenuje succinát dehydrogenáza. Jo, samozřejmě můžeme ho nazvat systematicky, ta oxidoreduktáza, jo, to jsme si všechno říkali, ale succinát dehydrogenáza je ten běžný název, který se používá. Bezva. Tak, tohle je succinát. Tohle je fumarát. Tahle ta reakce je za většiny běžných okolností v buňce nevratná, jo, nebo velmi špatně vratná, protože, nebo jeden z důvodů, jak si to lze představit, je, že ty elektrony prostě už utečou do dýchacího řetězce, jsou sloučeny s kyslíkem a v podstatě není možné, nebo za běžných okolností v buňce je nepravděpodobné, že by ten všechen koenzym Q byl tak zredukovaný, že by vlastně bylo možné tu reakci provést opačným směrem. Jo, takže
tahle reakce se jako neběží zpátky, za běžných okolností se nebude vracet zpátky. To zdůrazňuji proto, že budou situace, kdy se vracet zpátky bude. Jo, já tady možná jenom dokreslím ty vodíky, aby bylo jasný, že to nejsou metily, aby vás to nemátlo. Jo. Je srozumitelný, co se tady stalo? Trošku vypadáte zaraženě všichni. Jo, bezva. Tak. V dalším kroku, a zase je to sekvence, kterou už jsme si říkali, když jsme se bavili o těch chemických reakcích metabolismu, je to taková častá sekvence, která se objevuje, tak v dalším kroku na tu dvojnou vazbu, kterou jsme si tady udělali, přidáme vodu. Je to adice vody, hydratace. Takže přidáme vodu a získáme další kyselinu, která vypadá takhle. Jo, je srozumitelné, jak jsme tam přidali vodu. Vodík šel na jednu stranu té dvojné vazby a OH skupina na tu druhou stranu dvojné vazby. Jo. Dostaneme hydroxykyselinu, která se jmenuje kyselina jablečná neboli malát. Malát. Znova řeknu to, co jsem už říkal při několika předchozích přednáškách. Ptejte se v průběhu toho, jestli vám není něco úplně jasné, jak funguje. Jo? Protože pokud jeden krok nepochopíte, tak možná nepochopíte úplně ty další kroky a je to škoda. Jo? Plýtváme všechen čas, který tady trávíme. Takže jestli něco není jasné, jestli chcete něco, abych zopakoval, klidně můžu. Jo? Jako zatím na tom není asi nic extra zvláštního, ale... Tak, tenhle ten enzym, který katalyzuje tuhletu reakci, se jmenuje fumaráza. Takže tohle je sukciná dehydrogenáza. Tohle je fumaráza. A produktem té fumarázové reakce je malát. A tohle je reakce, která celkem bez problémů je vratná, když na to přijde, jo? Když by to bylo nějakým způsobem potřeba. Ano. Fumarát hydratáza je asi OK, asi jsem ho neslyšel. Já myslím, že ten úplně jako ofiko název se jmenuje malát hydroliáza. Ale jako asi řeknete, že to je fumará hydratáza, jasně, proč ne? Jako, jo. Ale není to úplně častý název. Tak, jenom tady zdůrazním, já vím, že ono to je asi jasné, ale jenom zdůrazním, tohle není redoxní reakce, tady se nepřenáší žádný elektrony. Jo? Jenom jsme přidali vodu na tu dvojnou vazbu. Jo? Žádné elektrony se neuvolní. Bezva. Tak, můžeme jít dál. A v dalším kroku, co se stane, je, že ten malát je oxidován. Dojde k oxidaci malátu, dojde k oxidaci té hydroxy skupiny tady. A dostaneme další karboxylovou kyselinu. Která vypadá takhle. Jo, jenom jsme zoxidovali tu OH skupinu. Nic jiného jsme neudělali. A tahle ta kyselina se jmenuje oxalacetát. Nebo kyselina oxaloctová. Proč se jmenuje oxalacetát? Pokud to není úplně zřejmé jako na první pohled, tak tohle vypadá trochu jako kyselina šťavelová, oxalát. A tohle to
je jako kyselina octová acetát. Takže jako bychom srazili dohromady oxalát s acetátem a dostaneme oxalacetát. Jo? Tak, tohle je oxidace, takže je to redoxní reakce. Odebíráme dva elektrony a ty dva elektrony půjdou na NADH. No, oxidace. Zredukujeme NADH. Kam potom půjde NADH? Co se s ním stane? Tady s tím těch možností je víc, ale... A specificky, do jaké části dýchacího řetězce? Do komplexu 1. Jo? Ten enzym, který reoxiduje NADH, je komplex 1. Jo? Čili pokud se NADH, pokud se ty elektrony z NADH nevyužijí v nějaké jiné reakci, tak končí na komplexu 1 a tečou do dýchacího řetězce. Super. Tak. Oxalacetát, získali jsme oxalacetát a tady se dostáváme do první nějaké jako, nějakého rozcestí, kde můžou přicházet nebo odcházet ty intermediáty Krebsova cyklu a být využívány nebo naopak získávány od někud jinut. Oxalacetát, nebo možná ještě řeknu jednu obecnou věc, která možná vyjasní potom některé další věci. Jak jsem říkal, tak Krebsův cyklus nemusí vždycky běžet jako celý ten cyklus, ale v případě, že chceme a že ta buňka potřebuje, aby běžel jako ten cyklus, tak musí mít k dispozici ty intermediáty a zejména tím hlavním intermediátem, který musí mít k dispozici, je oxalacetát. Jo? Ale samozřejmě ona si, ta buňka může ten oxalacetát vyrobit z těch ostatních intermediátů. Jo? Takže v podstatě jde o oxalacetát, za chvilku pochopíme, proč jde o oxalacetát v tomto případě. Ale principiálně za to, aby buňka ten Krebsův cyklus mohla opravdu používat cyklicky, jo, tak potřebuje mít dostatečné množství těch intermediátů. Tohle říkám proto, že teď já vám budu ukazovat, jak se ty intermediáty můžou použít na nějakou jinou metabolickou dráhu. Ale to, co je dobré si zapamatovat, je, že když ten intermediát vezmete a použijete na něco jiného, tak vám potom bude chybět v tom Krebsově cyklu. Jo. Čili nemůžete odebírat pořád ty intermediáty z Krebsova cyklu a používat je na něco jiného, aniž byste si nějakou třeba jinou cestou zase nedovyrobili ty intermediáty do toho Krebsova cyklu. Jo? Není možný prostě brát bez toho, abyste je tam nějakým způsobem nedodali. Zase ještě to zmíním u několika dalších kroků, kde je to významné. Tak, jedním ze způsobů, jak můžeme... odebírat, ale taky dodávat tady tenhle ten intermediát, což je oxalacetát, je, že oxalacetát můžeme vyrobit z aminokyseliny aspartátu. Ti z vás, kdo mají rychle v hlavě strukturu aspartátu, tak by mi mohli říct, jakou reakcí přeměníme aspartát na oxalacetát. Transaminací, super. Transaminací, vzpomeňte si, transaminace je reakce, při které z aminokyseliny uděláme oxokyselinu a z nějaké jiné oxokyseliny uděláme aminokyselinu. Jo? Takže odebereme tady tu aminoskupinu, dáme ji někam jinam, třeba na ketoglutarát, jo? A získáme oxalacetát jakožto oxokyselinu, kterou můžeme využít v Krebsově cyklu. Čili tohle je reakce, ta transaminace, kterou můžeme použít v případě, že máme nadbytek aspartátu, třeba z výživy a chceme se ho zbavit, tak můžeme udělat transaminaci. Já tady takhle napíšu NH3. No, radši tam nenapíšu NH3, protože pak si to někdo zapamatuje a bude si myslet, že tam je. Chtěl jsem si zjednodušit práci. Protože tam se neuvolňuje amoniak. Jo? Je to transaminace, není to deaminace. Takže radši to dám pryč, aby si to někdo špatně nevyložil. A napíšu tam něco, co bude v tuhle chvíli možná ještě mnohem víc matoucí. Napíšu, že tam vzniká glutamát. Protože vzniká.
z té ketoglutarátu. Ale to potom si budete říkat detailně u metabolismu aminokyselin, takže jo. Čili aspartát se může přeměnit, říkám, je to způsob, jak se zbavit nadbytečného aspartátu, ale je to taky způsob, jak si doplnit ty intermediáty Krebsova cyklu v případě, že je odebíráme někde jinde a používáme na něco jiného. Jo? Takže tohle je docela elegantní způsob, jak ho doplnit. Pokud je cokoliv nejasného, ptejte se, prosím. Po poslední přednášce za mnou přišlo, a fakt si nevymýšlím, 5 lidí a zeptali se na úplně stejnou otázku. Postupně, jo? Jeden za druhým. Ano. To je dvojka. Dvě ketoglutarát. Nebo dvě oxoglutarát. No, máte spoustu názvů, ale to je moje oblíbená zkratka tohle. Dvě KG. Jo? Dvě ketoglutarát. Ano. Čiže z aspartánu. Aspartátu, ano. Aspartátu na vznikne glutarát a oxalacetát. Ne. Z aspartátu vznikne oxalacetát. A zároveň ta aminoskupina z toho aspartátu přejde na dvě ketoglutarát za vzniku glutamátu. Ale v tuhle chvíli tímhle se netrapte, to není součást Krebsova cyklu, budeme to probírat potom ještě v metabolismu aminokyselin. Jo? Původně jsem si chtěl ušetřit práci a nakreslit vám tam aminoskupinu, která uteče někam pryč, ale pak jsem říkal, sakra, vy si budete myslet, že tam uniká amoniak, což neuniká, tak radši to napíšu správně, jak to je, ale tímhle se teď netrapte, to nepatří tady do téhle přednášky. Jo, teda všechno patří do téhle přednášky, ale rozumíme si. Ano. Ano. Super. Jste šestý člověk, co se ptá na to samé, ale to je perfektní, protože teď to uslyší konečně všichni tu odpověď a už se třeba nikdo na tohle konkrétně ptát nebude. Succinát dehydrogenáza je enzym, který oxiduje succinát a redukuje koenzym Q, ubichinon. Tečka. V závorce za tečkou vám řeknu, uvnitř toho enzymu je například FAD. Jsou tam taky, je tam několik FS klastrů, který si mezi sebou předávají ty elektrony. Takže, kdybychom řekli, succinát dehydrogenáza redukuje FAD, tak bychom zároveň museli říct, no a to FAD potom ještě redukuje jeden FS klastr a to pak ještě redukuje druhý FS klastr a teprve potom se to dostane na koenzym Q. Takže prosím, na tohle úplně zapomeňte. To, co dělá succinát dehydrogenáza, je, že vezme dva elektrony ze succinátu a dá je na koenzym Q. Co je vevnitř, kdybych vám měl říkat u každého enzymu, co všechno se děje vevnitř, tak tady nebudeme 2 semestry, ale 10 semestrů. Jo? Ano, je to v učebnicích a v skriptech a středoškolských učebnicích a všude prostě blbě. Jo? Bohužel. A pořád se to propaguje dál a dál, jo? Z nějakých důvodů. Ano. Je to malát dehydrogenáza a díky za připomenutí, že jsem to neřekl, jo? Čili tenhle ten enzym, já už jsem pokračoval dál, je to z oxalacetátu, tenhle ten enzym se jmenuje malát dehydrogenáza. Malát dehydrogenáza. Vidíte, jak je to super, když se ptáte, protože se vyjasní spousta věcí. Jo? Vy jinak sedíte a já mám pocit, že všemu rozumíte, že už jste to všechno probírali prostě na gymnáziu a že tady ztrácím čas a teďka je konečně vidět, že to k něčemu je, že tady jsem. Ano. Jo. Tady tenhle ten krok, teď myslíte tu transaminaci nebo tu redukci? Jo, to je celkem bezproblémově vratný krok. Samozřejmě, jestli jak moc bude vratný, závisí na poměru těch reaktantů. Jo? Zase vzpomeňme si, jo, Gibbsova energie, poměr reaktantů, produktů a tak. Jo? Čili principiálně celkem bez problémů vratný, ale bude to záviset na tom, kolik zrovna má ta buňka NADH a kolik má NAD+. To je ta hlavní věc, která to určí. Jo? Ale principiálně bez problémů je vratná reakce. Ano. Jo. Tak potom, ako to probíhá v tej prírode, keď tam už je ten Krebsův cyklus? Řeknu jako velmi jako rychlou věc. Ten takzvaný redukční Krebsův cyklus u těch některých typů bakterií, zaprvé některé enzymy má jiné a ty některé kroky jsou jiné, než co máme my v Krebsově cyklu. A taky
Ty jejich, oni nemají mitochondrie, samozřejmě jsou to bakterie, tak ten jejich dýchací řetězec nebo ty taky funguje jako jinak. Jo? A tím pádem jsou tam jiný redoxní poměry a může to běžet obráceně. Takže jo, je to pak trošinku jiný celý. Jo? U nás prostě ten koenzym Q je tak rychle oxidovaný, že v tom dýchacím řetězci za normální okolností, že to prostě zpátky nepoběží. Super, ne? Otevřeli jsme stavidla, to se mi líbí. Jo, většinou se to podaří už tak jako ve druhé přednášce, co máme společně, ale skvělý, že se to podařilo teď. Tak, jedna z možností, jak se dostat k oxalacetátu, je z aspartátu, ale ne vždycky aspartát máme. Tak existuje ještě druhá možnost, jak si udělat oxalacetát v případě, že nám jako dochází v intermediátech Krebsova cyklu, a to je z piruvátu. Zkusil by někdo vymyslet, jakou reakcí z piruvátu dostaneme oxalacetát? Super, karboxylací z piruvátu. Piruvát. Piruvát, oxalacetát. Piruvát, oxalacetát. Jo? Takže super. Karboxylací piruvátu, k tomu potřebujeme ATP, jo? Není to úplně jednoduchá věc udělat oxalacetát, ale tohle je patrně jako ta nejvýznamnější reakce, kterou v případě, že se nedostává oxalacetátu, tak si ho můžeme vyrobit z piruvátu. Tak, to jsou možnosti, jak může tady oxalacetát vstupovat do mnoha různých reakcí. A další reakce, do které oxalacetát může vstupovat jako intermediát, je reakce s acetylkoenzymem A. Vzpomeňte si, je to tioester, jo? Píšeme to tam, je to tioester, takže acetylkoenzym A, který přichází z nějaké další reakce, řekneme si později. A ten oxalacetát zreaguje s tím acetylkoenzymem A takovou zvláštní reakcí, která se jmenuje aldolová reakce. Někde ji najdete, skoro všude ji najdete jako aldolovou kondenzaci, ale tady to není kondenzace, protože tam chybí ještě ten krok, kdy se odváže voda. Ten tady není, takže správně to není aldolová kondenzace. Ale řeknete aldolová kondenzace, tak se asi nic nestane, ale je to aldolová reakce. A co se děje při té reakci, a myslím si, že to je dobrý si to ukázat, ten mechanismus, protože pochopíte, co se jako stane. V podstatě, mě už trošku tady, no, zkusím tady tuhle barvu. V podstatě to, co se stane, aniž bych zacházel úplně do detailu té reakce, je, že zase tady máme nějaký jako delta plus, jo, na tomhle karbonylovém uhlíku, takže tenhle ten karbonylový uhlík je jako připravený na nějaký atak. A ten atak přijde tady od tohohle uhlíku a klesem z té karbonylové skupiny, z toho oxouhlíku, teda pardon, z toho kyslíku, vznikne OH skupina, takže ty elektrony přetečou sem, tam vznikne OH skupina. Tohle celé se napojí na ten uhlík, tady vznikne vazba uhlík-uhlík a zároveň uteče ten koenzym A pryč. Takže koenzym A uteče jako volný koenzym A a tohle se připojí tady k tomuhle uhlíku. A to, co dostaneme, ano? Tak, v tom oxalacetátu tenhle karbonylový uhlík je jako lehce pozitivně nabitý. A tomu umožňuje z nějakých důvodů, mu v podstatě umožňuje, aby byl atakován tady tímhletím uhlíkem. Jo? Když se, kdyby vás jako to extrémně zajímalo jako organická chemie, tady se nějak přesunují ty elektrony, ale je to vlastně nějaká adice na dvojnou vazbu. Jo? Nebudu to úplně detailně rozebírat, spíš něco, abyste si to jako zapamatovali. Jo? Takže tenhle ten uhlík atakuje tenhle uhlík, vytvoří vazbu CC, tohle celý se k tomu připojí, ale uteče ten koenzym
koenzym A, ten jde pryč, čili ta esterová vazba se rozloží. Hned řeknu, proč je to důležitý. A tady z té keto skupiny se udělá OH skupina. Jinak by to nevycházelo, jinak by ten uhlík měl moc vazet. Jo? A co dostaneme? Jak je sena citronová, citrát. A teďka já to zkusím nakreslit... Já to zkusím nakreslit dvěma způsobama. Nejdřív tím, aby bylo vidět, jak to vzniklo z téhle látky, a pak to nakreslím tak, jak to kreslím já, abych si to zapamatoval. No. Tak. Citrát. Tohleto je ten acetyl, který se tam připojil. A ten zbytek byl ten oxalacetát. OK? Super. Možná jednodušší způsob, jak se naučit ten citrát, který vlastně není úplně jako jednoduchá molekula, je třeba si představit, že vypadá nějak takhle. Což třeba pro mě je takový jako symetričtější a je trošku jako jednodušší se to naučit možná. Jo, matricky. CHCOH, CHCOH, CHCOH a tady OH skupinu uprostřed. Ono je to to samé, jenom je to překreslený trochu jiným způsobem. Ano. Je to extrémně nestabilní, jako by ta karboxylová skupina na... To krásně stabilní, máme to v citronu. Tak je na citronová, můžete ji koupit, kdo zavařujete, tak kupujete kyselinu citronovou. To poměrně velmi stabilní. Ale za chvilku ji začneme destabilizovat, jo, tu molekulu. Ale je docela dost stabilní. Ano. No jasně, že tam je enzym. Tohle asi nevypadá jako úplně spontánní reakce, která by jenom tak jako sama fungovala. Je tam enzym, který se jmenuje citrát syntáza. Citrát syntáza katalyzuje tuhle reakci. Citrát syntáza. Už moc nevím, kam ji napsat. Citrát syntáza. A to, co tuhle relativně termodynamicky nevýhodnou, nepravděpodobnou reakci pohání, je to, že se tady uvolní volný koenzym A. Jo? Vzpomeňte si, ty tyoestery s koenzymem A patří mezi makroergidní sloučeniny, protože jsou v buňce drženy daleko od rovnováhy. A my tady jeden z těchto esterů, tyoesterů držených daleko od rovnováhy, zhydrolyzujeme. A to dodává tu volnou energii k tomu, aby tahle reakce proběhla. A to taky způsobuje, že tahle reakce je velmi špatně vratná. Jo? Prostě ten pokles Gibbsovy energie je tak velký, že se prostě nebude vracet zpátky. Jo? Jakmile vznikne citrát, tak tímhle způsobem se nerozpadne. Existují nějaké jiné reakce, které umožňují nám ho rozštípnout, ale ty jsou jinde a v jiných metabolických dráhách. Ano. To je tohle, ano. A ta OH skupina je tady z tohohle kyslíku. To je HOOC tady. Ono to možná není vidět. Kde? Jak jsou ty 3 COOH nad sebou. Dole, úplně. No. Tak co tam chybí? Jasně, tak si víme, že to není aldehyd, že? Já jasně, omlouvám se, jo, jasně, COH, jo. Kreslím rychleji, než kontroluji. Na to máhá ta citrát syntáza, když navážeme ten koenzym A na oxalacetát. Když měníme například ten aspartát, tak těž citrát syntáza. Ne, citrát syntáza dělá tady tuhle tu fúzi těchto dvou věcí. Tu transaminaci dělá nějaká aspartát transamináza, aspartát aminotransferáza.
budeme probírat u aminokyselin. Jo? Teď se tím netrapte tady touhle boční reakcí. Jenom abyste věděli, že se tady napojuje. Jo? Jo? To bude v glukoneogenezi, si o tom budeme říkat. Protože to je zároveň součástí glukoneogeneze. Což mi připomíná, že možná bych vám mohl říct, že taky ten oxalacetát je jedním z prvních kroků, počáteční kroků glukoneogeneze, čili syntézy glukózy de novo, což ale uslyšíte u glukoneogeneze, tam se začíná z oxalacetátu. Jo, takže to je další možnost, kudy ten oxalacetát se může vydat. Ano, tam byl ještě dotaz vzadu. To COOH, který tam přibyde, je tady tohle COOH. Samozřejmě tam musíme ještě přidat vodu. Jo, protože hydrolyzujeme ten ester, jo, tam musíme přidat vodu. Jo, ale zase, voda je nezajímavá, to je, tam je všude, spousta. Tak, konečně jsme se dostali k tomu intermediátu, který dává celému tomu cyklu název. Cyklus kyseliny citronové, citrátový cyklus. A je to jistě zajímavý krok, důležitý. Jak se dostaneme k tomu acetylkoenzymu A? Zase jenom připomínám, jsme pořád vevnitř v matrix mitochondrie. Jo? Všechno probíhá v matrix mitochondrie, takže ten acetylkoenzym A musí přijít někde odněkud v matrix mitochondrie. Jo? Řekneme si potom na konci, jak se tam dostaneme. Tak. Co se může dít dál s citrátem? Jedna z věcí, která se může dít a děje se docela často v našich buňkách, je, že ten citrát vezmeme, vyexportujeme ho ven z mitochondrie, tam z něho uštípneme zpátky ten acetylkoenzym A a použijeme ho na syntézu lipidů, na syntézu mastných kyselin. Takže jedna z možností, co můžeme udělat, je vzít tenhle acetylkoenzym A, napojit ho na oxalosukcinát, na oxalacetát, vytvořit citrát, ten citrát rovnou vyexportovat ven z mitochondrie, tam z něho znova uštípnout ten acetylkoenzym A a udělat z něho mastný kyselin. Uslyšíte u syntézy mastných kyselin tady tuhle reakci. Jo? Je to v podstatě jediný způsob, jak to můžeme udělat, i když to zní hrozně podivně. Jo? Něco uděláme v mitochondrii a pak to zase hned půjde ven z mitochondrie, ale prostě takhle to evoluce vyrobila. Takže to je jedna z možností, co se s citrátem může stát. Ale když zůstaneme u těch reakcí Krebsova cyklu, tak ta další reakce, která tam vlastně proběhne, je izomerace, kdy my izomerujeme ten citrát na izocitrát. To, co se tam děje, je, že posuneme tu OH skupinu tady z tohohle místa sem, posuneme ji na vedlejší uhlík a uděláme izocitrát. A já vám ukážu i ten mezikrok, protože ten mezikrok vysvětluje, proč se ten enzym jmenuje tak divně, jak se jmenuje. Čili teď ta reakce je, že z citrátu děláme izocitrát. Posunujeme tu OH skupinu o jeden uhlík vedle. To je všechno, co se děje, jako nic dramatického. Ale to, co se děje v tom enzymu, je, že nejdřív dojde k dehydrataci tady tohodle téhle OH skupiny za vzniku dvojné vazby. Odebrali jsme vodu. No a pak tam tu vodu zpátky přidáme, akorát tu OH skupinu děláme na druhém uhlíku.
dostali jsme izocitrát. Ano. Ještě zpátky k tomu citrátu, jak se to kreslo dvěma rozdílnými způsoby. Ano. Tak tam, kde máte začtverečkovaný ten, tak ten řádek má 3C, ale ten druhý vzorec má ten prostřední řádek jenom 2C. No, ono je to takhle jakoby otočený, ta molekula. Aha, myslím, že to padlo. Už to vidím. Jo. Když se sečtete všechny, tak by to mělo sedět. Radši to udělejte, kdybych něco zapomněl nakreslit. Jo? Ale když sečtete všechny uhlíky, tak by to mělo sedět stejně. Doufejme. Tak. Udělali jsme izocitrát. A ten enzym, který katalyzuje tuhle docela jako jednoduchou izomerační reakci, jenom jsem vám ukázal, co se děje vevnitř, jo? Že vevnitř je takovýhle mezikrok, tak se jmenuje akonitáza. A proč se jmenuje takhle blbě, proč se nemenuje citrat izomeráza, proč se jmenuje akonitáza? Jmenuje se proto, že tady tenhle ten intermediát, který je vevnitř, se jmenuje kyselina cis-akonitová. A jmenuje se akonitová proto, že cis-akonitát, protože byla poprvé identifikována v rostlině, která se jmenuje Omnii šalamounek, akonitum napilus, rostlina našich luhů a hájů. Na Slovensku hodně roste v Tatrách, ale u nás taky občas. Má nádherné takové tmavě modré přilbičky. Přilbice je to takhle vysoká rostlina. Možná někteří, kteří máte rádi botaniku, taky znáte. Pěstuje se v zahradách. A tam byla kyselina akonitová poprvé objevená, proto se jmenuje kyselina akonitová. A když si budeme ve třetím kurzu povídat o signalizaci v nervovém systému, tak se ještě budeme bavit o alkaloidu akonitínu, který je taky z Omnii šalamounku a dělá nějaké zajímavé a nepříjemné věci v nervovém systému. Takže ten enzym se jmenuje akonitáza. A to, co katalyzuje, je izomerace citrátu na izocitrát. Přesně tak. To, co jsem tady udělal do těch hranatých závorek, to se odehrává vevnitř v tom enzymu. Jo? Takže ten enzym nejdřív odebere vodu, pak přidá vodu, ale přidá ji na druhé místo. Jo? Takže tohle je vevnitř v tom enzymu se děje. Jo? Je to izomeráza, jasně, je to izomeráza. Tak, akonitáza je super v tom, nebo je zajímavá tím, že má v sobě FES cluster, FES centrum. Ten kousek pyritu, který si neseme, možná si neseme od těch jako počátků života. Takže akonitáza obsahuje FES cluster, který je v tom aktivním místě, v tom katalytickém místě, takže je tam jako potřeba pro to, co se tam děje. A zároveň strukturálně důležitý pro ten enzym. To, co je zajímavé, a budeme si o tom říkat v přednášce o hemu a železe, že v podstatě sestra akonitázy, tady té mitochondriální akonitázy, je v cytoplazmě. Máme ještě taky cytoplazmatickou akonitázu. Tady to je všechno, jsme v Matrix, jo? Ale existuje taky cytoplazmatická akonitáza a ta slouží jako senzor železa, senzor množství železa v buňce. Ta nám říká, nebo buňkám říká, jak moc železa mají k dispozici. Budeme si o tom říkat v jiné přednášce. Ale to, co umožňuje vlastně detekovat to železo, je právě ten FES cluster. Takže tohle je docela dobrý příklad toho, jak evoluce dokáže využít stejné enzymy nebo velmi podobné enzymy k úplně jiným funkcím, jenom díky tomu, co umí jako za jiných situací udělat. Jo? Budeme se o tom říkat detailně v té další přednášce. Takže udělali jsme izocitrát. A u izocitrátu si dáme krátkou 5-minutovou přestávku, pak dokončíme ten cyklus a řekneme si pak nějaké věci okolo. Tak jo, pojďme dál. Před přestávkou jsme si vytvořili izocitrát z citrátu, enzymem, který se jmenuje akonitáza. Super, akonitáza. No, a co teď dál? V dalším kroku ten izocitrát zoxidujeme.
Co zoxidujeme? No, zoxidujeme to, co tady jde, to znamená, zoxidujeme tady tu OH skupinu. Zase klasická reakce, která se furt opakuje, oxidace alkoholu. No. Čili odebereme dva elektrony a dáme je na NADH. Dva elektrony. Kam pak ty elektrony půjdou z NADH? Do dýchacího řetězce přes komplex 1. Super. Tak, zoxidujeme tady tuhle OH skupinu a dostaneme sloučeninu, která bude vypadat nějak takhle. Díky za opravu, měl jsem tady CH2, patří tam CH, ale všichni umíme počítat do 4, teda já ne evidentně, ale vy jo, takže jste asi věděli, že to tam je blbě. Dostaneme sloučeninu, která vypadá takhle. Jo, nic není překvapivého, jo, z OH skupiny jsme udělali ketoskupinu. A tahle sloučenina se jmenuje oxalsukcinát. Zase ta logika pojmenovávací je úplně stejná jako u toho oxalacetátu. Oxal acetát, oxal sukcinát. Jo? Super. Ten oxal sukcinát se ale v tom enzymu dlouho neohřeje, protože to není příliš stabilní sloučenina. Takže ho opět dáme do hranatých závorek, protože ten enzym neopustí ten oxalsukcinát. Ale v dalším kroku uvnitř toho stejného enzymu dojde k dekarboxylaci toho oxalsukcinátu. A teď, možná si vzpomenete, možná si nespomenete, já když jsme se bavili o těch reakcích v metabolismu, tak jsem říkal, že máme různé dekarboxylace oxokyselin a některé z nich jsou jednoduché a některé z nich jako potřebují nějaký triky. Jo? Vzpomenete si, který byly jednoduchý a který potřebovali triky? Beta byly jednoduchý a alfa potřebovali triky. No, co je tohle za oxokyselinu? Kdo to řekl? No, tak to řekněte nahlas. Přesně tak. Přesně tak, jo. Ta oxalskupina vůči tomuhle karboxylu je alfa oxalskupina, vůči tomuhle karboxylu je ta beta oxokyselina, vůči tomuhle je to gamma oxokyselina. Jinými slovy, kdybychom chtěli dekarboxylovat tuhle karboxyskupinu, ta vůči které je ta oxalskupina alfa, tak potřebujeme nějaký triky. Což uvidíme v dalším kroku, jaký triky na to potřebujeme. Ale tuhle karboxyskupinu můžeme dekarboxylovat celkem bez problémů, protože vůči ní je ta beta-oxoskupina. Takže odstraníme tuhle karboxyskupinu a dostaneme, jsem na čem zvyklý to kreslit vzhůru nohama, ale už to nakreslím tak, jak jsem to tady nakreslil, aby bylo jasný, jak jsme se k tomu dostali. Dostaneme sloučeninu, která bude vypadat takhle. Pardon. Ještě jednou. Tak, doufám, že teď už to správně. Jo. A tohle se jmenuje dvě ketoglutarát, nebo dvě oxoglutarát. Dvě oxoglutarát.
Tak mi to taky přepočítejte, jestli mi to něco nepřebývá nebo neubývá. Tak. Zase, co se v tomhle kroku stane, je, že zoxidujeme ten izocitrát, a protože ta vzniklá sloučenina oxalsukcinát je nestabilní, tak zároveň dojde k dekarboxylaci. Jo? V tom jednom enzymu. Ten enzym se jmenuje izocitrát dehydrogenáza, protože to je to, co dělá. Jo? Zoxiduje, pak teda dojde k dekarboxylaci. Takže izocitrát dehydrogenáza. A izocitrát dehydrogenáza, jak už jsme si řekli, přenáší ty elektrony na NADH, které pak jde přes komplex 1 do dýchacího řetězce. Tak a tady se dostáváme k místu. Tahle ta reakce je jako velice špatně vratná. Jo? Běží v podstatě furt tím jako jedním směrem. Ale za určitých okolností v našich buňkách existuje způsob, jak ji otočit a nechat tuhle tu část Krebsova cyklu běžet opačným směrem. Neudělá to tenhle ten enzym, izocitrát dehydrogenáza typ 3. Ano, máme celkem 3 různé izocitrát dehydrogenázy v našem organismu. Já ještě vás nechám zažít si to vůbec jako tu reakci, než vám začnu říkat, že tam můžou být nějaké alternativy. Jo, takže izocitrát dehydrogenáza typu 3 vezme izocitrát, udělá NADH a vytvoří ketoglutarát. Jo, všichni, nebo aspoň většina jste spokojení tady s tímhle? Bezva. Za některých okolností, a já vám pak řeknu za kterých, a ještě o tom budeme mít jednu speciální přednášku, existuje způsob, jak vzít ketoglutarát a udělat z něho zpátky ten izocitrát. V podstatě ho nakarboxylovat zredukovat. Jo? Tuhle tu opačnou reakci katalyzuje izocitrát dehydrogenáza typu 2, takže zpětnou reakci tímhletím směrem by dělala izocitrát dehydrogenáza typu 2 a ta nepoužívá NADH, ale používá NADPH. Zase si vzpomeňte, že jsme si říkali, že většinou v metabolismu tyhle dva půly jsou oddělené. Jeden slouží pro syntetické dráhy, druhý slouží pro katabolické dráhy. Takže NADPH je to syntetický, je ten dodavatel redukčních ekvivalentů pro syntézy. A to je přesně to, k čemu tady tohle otočení Krebsova cyklu v našich buňkách může sloužit. Je to v situaci, kdy buňky, které se potřebují rychle dělit, ať už normální nebo třeba nádorové, často se to objevuje v nádorových buňkách, mají nadbytek ketoglutarátu, protože přichází z nějakých zdrojů, za chvilku vám řeknu z jakých, mají nadbytek ketoglutarátu. A čeho mají nedostatek? Je nedostatek v podstatě acetylkoenzymu A pro to, aby si mohli syntetizovat svoje lipidy, svoje mastné kyseliny. Takže oni vezmou ten ketoglutarát, kterého mají spoustu, otočí tady tuhletu reakci, udělají izocitrát a pak nechají běžet tuhle celou část Krebsova cyklu opačným směrem až na citrát. A ten citrát potom vyexportují ven a udělají si z něho mastné kyseliny. Čili to, co bych chtěl, abyste si z toho teď odnesli, je, že tady tahle ta klasická reakce izocitrát dehydrogenázy typu 3, to znamená za vzniku NADH a vzniku ketoglutarátu, je ten způsob, jak běží Krebsův cyklus, nebo ten směr, jak běží Krebsův cyklus normálně často v našich buňkách. Ale za určitých okolností můžeme použít vlastně jakoby opačný běh toho Krebsova cyklu a potřebujeme k tomu jiný enzym a potřebujeme k tomu jiný kofaktor. Jo, už to nebude NADH, ale NADPH. A to nám umožní tady tuhletu reakci běžet opačně a tím pádem celou tady tuhletu půlku Krebsova cyklu běžet v opačném směru. A děje se to, říkám, v nádorových buňkách, ale i v některých normálních buňkách. Ano. Běží to až po citrát a ten citrát se pak exportuje ven a použije se na syntézu mastných kyselin. Ano. Nebo to má jinou roli u té vlastní.
A abych nekreslil zase ty jednotlivé kroky, jo, tak berte, že tohle celý se jako otočí na druhou stranu. Takže samozřejmě musíme to karboxylovat a pak to ještě musíme zredukovat. A to NADPH je potřeba pro tu redukci. Ano. Pak se vrátíme až k citrátu a ten použijeme na syntézu mastných kyselin. Akonitáza celkem bez problému to udělá taky tak. Ta s tím nemá vůbec problém. Ta funguje velmi blízko rovnováze. No. Tak, 2-ketoglutarát, super důležitý intermediát pro mnoho různých reakcí. A tou asi nejvýznamnější a nejčastější reakcí, která v našem organismu s ketoglutarátem probíhá, je jeho transaminace na glutamát. Začíná být tady trošku přeplněné. Takže z 2-ketoglutarátu můžeme udělat glutamát. A to tak, že ho transaminujeme s nějakou jinou aminokyselinou. My už jsme tuhletu reakci dneska jednou viděli. To je tahle reakce. Jo? Takže když potřebujeme glutamát, tak k tomu použijeme třeba aspartát nebo nějakou jinou aminokyselinu a uděláme z ketoglutarátu glutamát. A když naopak potřebujeme třeba části Krebsova cyklu nebo mastné kyseliny nebo něco dalšího, tak naopak si vezmeme spoustu glutamátu, z něho uděláme ketoglutarát a z toho potom děláme ty věci, které potřebujeme. To je docela častá věc. Existují buňky v našem organismu, zase i normální buňky, často jsou to buňky, které se velmi rychle dělí, které jako svůj hlavní zdroj energie používají glutamín, ze kterého si udělají glutamát, ze kterého si udělají ketoglutarát a pak ho můžou použít na cokoliv, co potřebují. Jo? Takže nepoužívají třeba zase tak moc glukózu, ale používají glutamín, protože jim to dává nějaké jako jiné možnosti, co dělat. Jo? Ještě budeme na to mít speciální jednu přednášku, proč se to takhle děje a proč nepoužijou radši glukózu. Jo? Ale prostě takhle se to reálně děje. Tak, ketoglutarát, čili může vytvářet glutamát, nebo naopak může být vytvářen z glutamátu podle potřeby. To je asi ta hlavní reakce, ze které se může ten ketoglutarát odpojit, anebo naopak může přijít z něčeho jiného. Uslyšíme o téhle reakci mnohokrát v mnoha různých situacích ještě. No, dostáváme se de facto k poslednímu, nebo k předposlednímu, ale ten poslední krok už je pak docela jednoduchý, kroku Krebsova cyklu. A to je oxidativní dekarboxylace 2-oxoglutarátu, 2-ketoglutarátu. Tady už se nevyhneme tomu, že se opravdu jedná o alfa-oxokyselinu, takže budeme muset udělat nějaké triky a to je právě to, že nám nebude stačit jenom obyčejná dekarboxylace, ale budeme muset udělat oxidativní dekarboxylaci. To, co dělá ta izocitrát dehydrogenáza, může taky vypadat jako oxidativní dekarboxylace. Ale není. To je oxidace následovaná dekarboxylací. Tady musíme všechno udělat v jednom kroku v tom enzymu, jinak by to celý nefungovalo, nebo bylo by to mnohem složitější. Takže dekarboxylujeme ten. Se použiju možná jinou barvu, aby to bylo trošku vidět. Odstraníme tady tuhle tu karboxy skupinu. Zároveň tu celou věc oxidujeme. Kdyby vám nedávalo úplně smysl, proč musíme oxidovat, možná vám to dává smysl, ale kdyby náhodou ne, tak si představte, že kdybychom jenom tohle dekarboxylovali, tak nám tady zůstane aldehyd. Jo? A my ten aldehyd oxidujeme na kyselinu. A to umožní, aby to celé prošlo a aby to bylo termodynamicky výhodné. Čili to, co se stane tady, je, že odebereme 2 elektrony, ty přidáme na NADH a to pak jde. Super, do elektronitransportní přes komplexita. Super. Takže odebereme NADH, uteče nám oxid uhličitý, to je ta dekarboxylace, jo. No a přidáme k tomu koenzym A, aby nám nesl tu nově vzniklou kyselinu, aby prostě byl nosičem té nově vzniklé kyseliny.
Zároveň si tím uložíme tu energii, která je způsobená tou oxidací a tou dekarboxylací, tak si uložíme v tom tioesteru s koenzymem A, který potom nějakým způsobem využijeme. To, co vznikne produktem téhle reakce, je succinyl koenzym A. Už ho celý nakreslím červeně, abyste ho vůbec viděli v té změti. Mně se nechce nic mazat, protože když to smažu, tak mi to pak nebude navazovat, takže příště si musím pamatovat, abych kreslil trochu menší věci. Succinyl koenzym A. Ty struktury a to všechno si najdete v pracovním sešitě nebo kdekoliv na internetu. Jako pokud teď vám to nedává smysl, jak jsme se k tomu dostali, tak se tím netrapte, to snadno najdete ty struktury. Není to nic jako složitého. Takže vytvořili jsme succinyl koenzym A tím, že jsme odstranili tady tuhle COH skupinu a zároveň jsme tu celou věc zoxidovali. Ano. Ano. Jakoby to, co se děje uvnitř toho enzymu, je opravdu, že nejdřív dojde k dekarboxylaci, pak dojde k oxidaci a pak dojde k navázání koenzymu A. Reálně v tom enzymu vevnitř. No. Enzym, který katalyzuje tuhletu reakci, se jmenuje ketoglutarát dehydrogenáza nebo 2-oxoglutarát dehydrogenáza. Takže jmenuje se dehydrogenáza, ale je to, pamatujte si, oxidativní dekarboxylace. Ta ketoglutarát dehydrogenáza je velice složitý enzym, který obsahuje nebo využívá 5 různých koenzymů. Je to enzym, který se skládá ze 3 podjednotek a děje se tam uvnitř docela hodně různých jako kroků. Pokud vás to zajímá, pokud vás zajímá jako mechanismy a co se děje v enzymech, tak to snadno najdete, co ten mechanismus vnitřní v tom enzymu. Není to v tuhle chvíli jako důležitý rozebírat. Ale to, co si myslím, že se hodí, je vědět, které koenzymy tam jsou. Jeden z těch koenzymů, který jsme si už jako říkali, že hraje roli v dekarboxylaci alfa-oxokyselin, je tiamin pyrofosfát. Takže ten první koenzym, se kterým se setká ketoglutarát při té dekarboxylaci, je tiamin pyrofosfát. Z toho tiamin pyrofosfátu se to potom vlastně oxiduje, a ty elektrony, které jdou, takže to je koenzym číslo 1, jo? Ty elektrony, které potom jdou při té oxidaci, tak jdou na NADH, na NAD+, za vzniku NADH, ale cestou se ještě zastaví na FAD. Takže ty elektrony tečou přes FAD na NAD+, za vzniku NADH, a to potom uteče ven z toho enzymu. Takže to FAD je schované vevnitř toho enzymu, zase je to jenom součást toho enzymu, jo? A elektrony skončí na NADH. Tak, to už jsou tři koenzymy. Čtvrtý koenzym, který tam hraje roli, je kyselina lipová. Lipoát, ten jsme ještě si o něm neříkali, ale je tam. Kyselina lipová. No a ten pátý koenzym, který tam hraje roli, který je tam potřeba, je koenzym A. Který potom vytvoří ten succinyl koenzym A. Takže celkem 5 koenzymů tady v tomto enzymovém komplexu. První si ho vezme tiamin pyrofosfát, tam dojde k dekarboxylaci. Pak dojde k oxidaci, ty elektrony tečou přes FAD na NADH. To odejde ven z toho enzymu a jde na komplex 1, jak už jsme si tolikrát zopakovali. Ten zbytek oxidovaný, ta vlastně kyselina de facto, ten acyl, se přenese na kyselinu lipovou, na lipoát, a z kyseliny lipové je přenese na koenzym A a uteče pryč jako succinyl koenzym A.
fascinující enzym, super enzym. A uvidíme jeho bratřička, sestřičku za chvíličku ještě v jiné reakci. Téměř stejný enzym, dělá ještě něco velmi důležitého tady v tomhle celém. Tak, už jsme skoro na konci Krebsova cyklu, zbývá nám poslední krok, protože jenom jediné, co potřebujeme, je z toho succinyl koenzymu A se dostat na succinát, ano? Ano. No, to jsou ty elektrony, co jdou na NADH. To vám nestačí? To je oxidace, jo? Jak jsem říkal, představte si tu oxidaci, že tady tuhle keto skupinu oxidujete na karboxy skupinu. To je ta oxidace, jakoby. Jo? Tak. Poslední krok je hydrolýza toho tioesteru, to znamená succinyl koenzymu A, na succinát. Přitom samozřejmě se uvolní koenzym A, který pak můžeme hned zase použít v té předchozí reakci, jo, takže ten nikam daleko neuteče, ten hned použijeme zase pro tu oxidativní dekarboxylaci ketoglutarátu. No a zároveň, protože ty tioestery s koenzymem A jsou ty makroergní sloučeniny a jsou drženy daleko od rovnováhy, tak by byla škoda nevyužít tu volnou energii, která je tam uložená, a tu využijeme pro syntézu ATP. Čili tohleto je jediný krok v celém Krebsově cyklu, ve všech těch reakcích, kde přímo vzniká na substrátové úrovni, vzniká přímo ATP. V některých učebnicích najdete, že tam vzniká GTP. Tohle je taková kontroverzní otázka. Zdá se, že ty enzymy, které my máme v mitochondriích, jsou schopny tvořit jak GTP, tak ATP. Je to úplně jedno, protože oni se vzájemně přemění jeden v druhý, takže jako z hlediska termodynamického je to úplně jedno, jestli tam vznikne ATP nebo GTP. Jsou jako ekvivalentní sloučeniny. Já tady píšu ATP, líp se to pamatuje, podle mě prostě je to ATP. Když tam napíšete GTP, je to jedno, protože v našich buňkách zřejmě za určitých okolností může probíhat to a nemůže probíhat to. Jo, je to úplně jedno. No, a tím jsme na konci Krebsova cyklu. Ano, super. To je důležitý. Jak se jmenuje ten enzym? Tenhle jsme si řekli, jasně, takže jak se jmenuje tenhle ten enzym? Nejlepší asi název, který je docela systematický, je succinyl koenzym A syntetáza. Jo, všimněte si, že to je nazvaný jakoby druhým směrem, jo, ale ten druhý směr funguje taky, takže to je jedno. Succinyl koenzym A syntetáza. Najdete ho starším termínem jako tiokináza, jo, tiokináza, že vlastně jako hydrolyzuje ten tioester a zároveň je to kináza, že dělá ATP. Succinyl koenzym A syntetáza je úplně v poho. Jo. Tak. No a teď už jenom dočistíme jako pár drobností, které ještě nebyly zdůrazněny, ale Krebsův cyklus je hotovej. Teď to vypadá jako bordel na té tabuli a je, ale tím, že jsme šli krok po kroku a že jsme si všude řekli, co se tam děje, tak si myslím, že vám to umožní si to pak třeba doma překreslit a jít si a uvědomit si, co ty kroky jsou. A jakmile jednou pochopíte, co se tam děje, tak pak si stačí zapamatovat jenom jeden jediný intermediát a ten celý zbytek celkem bez problémů odvodíte. Jo, já vím, že to teď tak možná nezní, jo, ale je to tak, je to vlastně velice jednoduchá metabolická dráha. Jo. Není jako na ní nic exotického, nic zvláštního. Tak, pojďme dočišťovat nějaké věci, které tady jsou ještě důležité zdůraznit. Všimněte si, že tady v těch posledních de facto dvou krocích, nebo předposledních dvou krocích, jsme uvolnili dvě molekuly oxidu uhličitého. Tady jednu a tady druhou. Jedna byla u izocitrát dehydrogenázy, se uvolnila jedna molekula oxidu uhličitého. A druhá byla u ketoglutarát dehydrogenázy, druhá molekula oxidu uhličitého. Souhlasíme všichni? Super. No, odkud se, nebo co to jsou za molekuly? No tak v podstatě tím jsme zoxidovali celý ten acetylkoenzym, pardon, celý ten acetyl, nebo ten acetát, který jsme si tady připojili.
My jsme připojili dva uhlíky tady. Do toho cyklu přišly dva uhlíky. A tady v těchto dvou krocích ty dva uhlíky utekly pryč jako oxid uhličitý. Takže v téhle části Krebsova cyklu, respektive v těchto dvou krocích, které jsou hned za sebou, jsme de facto zoxidovali ten acetát, ty dva uhlíky, co tam přišly. A utekly jako oxid uhličitý. Jo? Ten celý zbytek Krebsova cyklu už je jenom zase, abychom se vrátili zpátky na začátek a mohli k němu navázat zpátky ten acetylkoenzyma. Reálně tyhle dva uhlíky, které tady utečou, nejsou ty dva uhlíky, které tady přišly. Jo? Je to tam trošku komplikovanější, ale to není nějak jako extra důležité, abyste věděli, jenom kdyby se vás někdo ptal, tak budete vědět. Prostě nejsou to přesně ty uhlíky, které tam přišly. Tak, ano. Přesně tak. To CO2 prostě uteče z mitochondrie, prostupuje membránou celkem bez problémů, jo, a pak ho vydechneme ven. Jsou ještě nějaké další dotazy? Já už pak začnu nějakým regulacím a tak. Ano? Nespotřebuje. Jo? To, co to pohání, je to uvolnění toho koenzymu, je to uvolnění toho koenzymu A. Toto požene. Tak. Jakým způsobem je regulován běh toho Krebsova cyklu? Jsou dva hlavní regulátory toho celého. Já vám nebudu říkat, jak je regulován každý ten jednotlivý enzym, ale řeknu vám, jak ten celý Krebsův cyklus je regulován, jestli poběží a jakým směrem poběží. Jedním z významných regulátorů Krebsova cyklu je poměr ATP ku ADP. Dává to smysl, protože zaprvé v tom cyklu přímo a potom v dýchacím řetězci nepřímo se produkuje spousta ATP, tak pokud máme v buňce spoustu ATP, tak asi úplně nechceme, aby ten Krebsův cyklus běžel tímhletím směrem, kde se produkuje furt více a více ATP. Ještě to řeknu jednou, protože třeba někdo jste si psali. Jedním z významných regulátorů běhu Krebsova cyklu a směru Krebsova cyklu je poměr ATP ku ADP, čili kolik máme volné energie vlastně v buňce. A dává to smysl, protože v tomhletom směru se produkuje ATP, ať už přímo v Krebsově cyklu, tady, jedna molekula, anebo v dýchacím řetězci ze všech těch NADH, které tam přišly a z toho koenzymu Q, který jsme tady zredukovali. Takže když je spousta ATP a málo ADP, tak ten Krebsův cyklus se bude zpomalovat. Jo? Tohle se děje různými způsoby. Jedním z nich je, že některé z enzymů Krebsova cyklu vážou ADP a to ADP je aktivuje, takže je to jeden jejich allosterický aktivátor. Takže když je hodně ADP, tak se to naopak zrychluje. Ale možná je lepší myslet o tom, že když je hodně ATP, tím pádem málo ADP, tak ten Krebsův cyklus poběží pomaleji. Dává to asi smysl, ne? Super. Druhým významným regulátorem je poměr NADH ku NAD+. Čili zatímco poměr ATP ku ADP nám říká, kolik máme volné energie, ten poměr NADH ku NAD+ říká, jak jsme na tom s redukčními ekvivalenty, jak moc je ta buňka, když to hodně zjednoduším, jak moc je zredukovaná, kolik má elektronů. Jo? Zase, protože v tomhletom směru běhu Krebsova cyklu se ty elektrony produkují, se uvolňují, tak když jich máme příliš mnoho těch elektronů, když máme vysoké množství NADH a malé množství NAD+, tak se ten Krebsův cyklus začne zpomalovat. Těch mechanismů je několik, jakým se to děje, ale v podstatě úplně ten nejjednodušší si můžete představit, že když se tady v těchto reakcích produkuje to NADH, takže máte prostě příliš, tak jenom zpětnovazebně vlastně ty reakce nepoběží tak rychle, protože už máte toho NADH příliš moc. Jo? K tomu zároveň patří, že když máte těch redukčních ekvivalentů příliš moc, tak taky bude hodně zredukovaný ten koenzym Q a začne se vám brzdit tahle ta reakce, protože ty elektrony nebude možný šoupnout na ten koenzym Q. A tohle se děje v situaci, kdy zastavíte dýchací řetězec, budete si to říkat v praktiku nebo v klinické detektivním příběhu, když zastavíte dýchací řetězec, tak se ve výsledku zastaví Krebsův cyklus, jednak protože budete mít příliš mnoho NADH, já furt ukazuju tady na to NADPH, ale rozumíme si,
příliš mnoho NADH a zároveň budete mít příliš zredukovaný ten koenzym Q a tím pádem tahle reakce nebude moc běžet, protože tam nebude moc dát ty elektrony. Takže to jsou dva hlavní regulační mechanismy. Tím třetím regulačním mechanismem, který už nemá takovouhle hezkou logiku, ale taky se děje, je regulace pomocí vápníku. Mitochondrie, jedna z významných funkcí mitochondrií je, že jsou skladištěm vápníku. Spousta vápenatých iontů se skladuje v mitochondrii a zdá se, že mnoho enzymů Krebsova cyklu je regulováno množstvím vápníku v té mitochondrii. Tak to jenom je takový jako pro zajímavost, že vápník je dalším regulátorem Krebsova cyklu, ale říkám, už nemá takovouhle hezkou logiku. Nebo aspoň jsme na tu logiku zatím ještě nepřišli. Ano. Je to aktivátor. No. Poslední věc, kterou chci říct, a je docela důležitá, a je to další napojení Krebsova cyklu na další metabolické dráhy, je to, odkud se vezme ten acetylkoenzym A. Jo. Ten acetylkoenzym A, jeden z možných zdrojů je beta-oxidace mastných kyselin. Rozklad mastných kyselin, který probíhá v matrix mitochondrie, čili je hned vedle, jo, a ten acetylkoenzym A může být rovnou poslán do Krebsova cyklu a zoxidován. Druhým možným zdrojem acetylkoenzymu A, který je docela významný pro mnoho buněk, je, že ho můžeme vyrobit z pyruvátu. Pyruvát, jak už víte, ale ještě to budeme probírat detailněji, je vlastně posledním produktem glykolýzy, rozkladu glukózy. Tak končí glykolýza, končí pyruvátem, potenciálně laktátem, oni se přeměňují jeden v druhý, jo, zase podle toho, kolik je NADH v buňce, tak buď je to laktát, nebo je to pyruvát ten konec. A to, co se s tím, zase s pyruvátem se může dít lecos, glykolýza probíhá v cytoplazmě, ne v mitochondrii, takže abychom ten pyruvát, pokud ho chceme oxidovat v Krebsově cyklu, tak ho musíme do té mitochondrie dostat. Je tam transportér a ten transportér importuje pyruvát dovnitř do mitochondrie. A jakmile se pyruvát dostane do mitochondrie, zase se tam s ním můžou dít nějaké jiné věci, může z něho vzniknout oxalace a tak dále. Ale jedna z těch reakcí, která je velmi důležitá, je reakce katalyzovaná enzymem pyruvát dehydrogenáza. Pyruvát dehydrogenáza. A pyruvát dehydrogenáza je, já jsem sliboval, že uvidíme bratřička, sestřičku ketoglutarát dehydrogenázy. Pyruvát dehydrogenáza je totéž v bledě modrém, čili je to enzym, který katalyzuje oxidativní dekarboxylaci. Zase vidíte, je to alfa-oxokyselina, takže musíme dělat triky. Je to oxidativní dekarboxylace toho pyruvátu. Vznikne acetylkoenzym A a zároveň vznikne NADH, respektive zredukuje se NADH. Musíme k tomu přidat samozřejmě koenzym A, aby tam ten koenzym A vznikl. Takže ještě jednou, dalším možným vstupem nebo zdrojem acetylkoenzymu A, kromě třeba beta-oxidace mastných kyselin, je pyruvát, který přichází z cytoplazmy, jakožto konečný produkt glykolýzy, a ten je enzymem pyruvát dehydrogenázou oxidativně dekarboxylován na acetylkoenzym A za vzniku další molekuly NADH. Ten enzym vevnitř vypadá skoro úplně stejně jako ta ketoglutarát dehydrogenáza. Není to stejný enzym, ale fungují úplně stejně. Mají 5 koenzymů a tak dále. Všechno tam, ten mechanismus, jak jsem vám popsal, funguje úplně stejně u pyruvát dehydrogenázy. Ta pyruvát dehydrogenáza a její aktivita je to, co určuje, jestli ty produkty glykolýzy teda potečou do Krebsova cyklu, anebo jestli se z nich bude dělat laktát nebo něco dalšího. Není to jediná věc, která určuje, ale je to docela zásadní. Takže na úrovni pyruvát dehydrogenázy si může ta buňka přepínat, jestli bude tu glukózu posílat, nebo ty produkty glykolýzy, jestli bude posílat do Krebsova cyklu, nebo jestli je využije na něco jiného. Takže je to významný regulační krok, který není součástí toho Krebsova cyklu, ale reguluje to, kudy potečou ty produkty glykolýzy, jestli půjdou do Krebsova cyklu nebo někam jinam budou využitý. Velmi důležitý regulační krok pro fungování buněk. Dotazy? Ano. Takže my vlastně celý zvrátený cyklus můžeme založit na tom pyruvátu. Když vlastně pyruvát můžeme v jednom kroku dekarboxylovat a pak ho jakoby
ten oxid na ní navázat, znamená oxalace. Na jinou molekulu pyruvátu. Jo, principiálně je to možný. Jasně. Potřebujete k tomu nějaký ATP a tak dál, ale jako principiálně můžete to jako bootstrapovat. Pokud všechny ostatní enzymy máte, principiálně s tímhle můžete začít. Jasně. Když se vám někde zastaví ten Krebsův cyklus a začne se vám hromadit některý z těch reaktantů toho zastaveného místa, tak se vám postupně budou zastavovat ty reakce, které jsou předtím. Jo? To je nepochybně pravda. Čili ty samotné produkty můžou samozřejmě, jejich nadbytek může inhibovat zbytek toho cyklu. Ptejte se, já vím, že už jako jsme asi půl minuty přes, nebo něco takového. Ano? Succinylkoenzyma syntetáza, ano. To je transferáza, podle mě. No ne. Tímhle směrem syntetizujete ATP, ale když chcete připojit ten koenzyma, tak zase to ATP k tomu musíte přidat. Zpátky to poběží, jasně. Úplně bez problémů. No. Ostatní napojení na ten Krebsův cyklus si ještě řekneme jinde. Jo? Třeba succinylkoenzym A se taky používá pro syntézu hemu, takže my si ho tam pak odpojíme a uděláme z něho hem. Naopak succinylkoenzym A může přijít z metabolismu některých aminokyselin, nebo může přijít z metabolismu mastných kyselin s lichým počtem uhlíků. Ano, takové existují a mají velmi zvláštní metabolismus, ale to se všechno dozvíte u těch jednotlivých metabolických drah, o kterých budete mluvit. Tak jo, díky, to byl Krebsův cyklus.